Čau, vítám tady u dalšího eventu. Dneska tady máme zase Formule 1 event, jo. Ještě tady s více lidma než předtím, moc ne, ale to je jedno. Ještě možná potom dorazí jeden člověk, ale možná později, nevím, možná třeba dorazí ještě během chvíličky, ale to je jedno. Tak jo, jdeme si představit jezdce, takže jako první semka pojede Tomáš v Renaultu. Jako další semka pojede Paťas ve Vodafonu. Ha, policajti. Kamo... Umíte jezdit? Policajti se semka přidají taky. Nice. Jo, nice. Teda nemají formule. Kamo, kdo měl ty pol... Já ne. Já ne. Tak další semka pojede Kuba ve Ferrari. Pojď, já tě uhnu, můžeš jít sem. Nice. Všichni to motor tam rozbili. No to je jedno, všichni jsou kámo škrábli voroch. Ty vole, jsi úplně dement. Sorry, já neumím couvat, já jsem úplně kripu. Jsem se taky všiml. A... Vystup z toho, kámo, snad to nemůžu dívat. Vystup z toho okamžitě, kámo. Reálně teď jak ten vozíčkář, kámo, v tom videu. Rozjede se dopředu na dvě to do stěny, rozjede se dozadu na dvě to do stěny, kámo. Kámo, rychle, mě už to začalo přestalo bavit, vole. Ale pamatuj si, jak jsme říkali, kámo, že se na to těšíme, ale že potom z toho budeme extrémně zklamaní. My jsme ještě nezačali, už jsme z toho zklamaní, kámo. Tak, jako další za mnou přijede Mephis Petronasu. Chovali tím třetí? A jako další za mnou přijede Pája v McLarenu. No, hoď to tady z té strany, to je jedno. A já si jdu tady pro svůj Red Bull. Hodím si závodní outfit. Tak, nádhera. A teďka si ukážeme tratě, který pojedeme. Všichni mezi tím zahřívají motory. Takže, ohoši, začneme, omlouvám se, pokud něco špatně to vyslovím, jo. Já se v tom jako nějak moc to nevyznám. Ale já myslím, že bych to měl vyslovovat dobře. Tak, jako první mapa, tak bude Bahrain. Další bude v Austrálii, ten Albert Park. Potom bude Monza. Potom bude Spa. Jako další bude Monaco, Yas Marina, to je v Abu Dhabi, a potom bude Miami. A na kolik se pojede každý závod? Každý závod se pojede stále třeba na 15. Děkujeme. Děkujeme. I'm stuck, help me. Tak. No, můžeme to zapnout, ne? Jste ready? Jdem to zapnout. Jo. Yes, a ne! Jaký výjimky. Až to jedno. A co je kurent? To je normální, ne? Suché. Ne, to je prostě kurent, je to, co je někam má v GTAčku. Jo. Ty bo naseš. Ano. Ty ačkej. Free mode. Musím najít to správnej ten. Správný ořechový. Jo, good luck všem. Jo, pojďte si to užít. Tak hlavně, hoši, dávejte si bacha, když se budeme rozjíždět. Hoši, dávejte si bacha, až se budeme rozjíždět, jo? Nikdo to jako nehulte prostě plným plynem. Tak. Ať se jako nerozsekáme na první zatáčce. Proč se to nejde samozřejmě... poslední? Asi jsem vyhrál kvalifikaci, že startuju a tak druhej, no. Proč startuju poslední? Já jsem taky náhodná. Kaďáku, ty dáš ten turbo start a uhneš někam na stranu, jo? Jo. Jo. Kámo! Tak ty to... Kam já řeknu, nehůjte kámo na kapelej pin, až se nerozsekáme v první zatáčce, kámo. No tak čekej, ne? No tak na mě čekej, kámo, když jsi vyhodil ztratě.
Dobrý, můžeš. No, ne na no, na tom začátku. Tyvo, dobrý? Jo, fajn. První zatáčka je vždycky ta nejtěžší. Já jsem to posral. Já jsem kripl. Co já rozhodně točí na místě. Milane! Jaký Milane? Okay. Já jsem kripl, já jsem z prvního místa. A ty ostrá, ty jo. Ne, proti se, prostě bych měl proti se. Už tam pokračuje, to co? Okej. Jinak vítěz dostane 10 milionů, druhý dostane 5 a třetí dostane 2 miliony. Nice. Nebo 1,5 tak nějak. Perika. Jo, s tím, že ten, že jo, tak ti nemusí. Ej, a teď ještě takový čurák černý. Ty kokos, tady se rozletěla formule. Čurák. Kdo se respawnul? Prvního na třetí, děkujeme, fakt vole. Tomáš, ty ses respawnul? Jo. Tak, to jsme ale říkali, ty pálo, tak ty vidíš, že ti chci předjet ty vol a ty tam jdeš doprava, tak jsi se fakt dobrý, no. Já jsem měl rovně, nechápu. Ej, počkej, Tomáši, víš, že jsme říkali, že se respawnovat nemůže. Já vím, tak já tady to prostě budu takhle. Křuji na místě, na kraji. Ty vole. Tak čili v depu. Jdu na mě přijek, jo, Petro nás. Já do depa, no. Jo, ona vize, jak jsem tě mohl vidět, že mě předjíždíš, když prostě do mě asi jel boostem. Kam to nesmí zareagovat. To je kousek, tyhle, kousek. Ten, kdo je za někým, tak to je jeho chyba, když je za někým. Teda, když je ten, co je před ní. On. A tak jsme viděli, ale všechno. Že to všichni chápu. Jo. Ty vole, já jsem mistnul checkpoint. Tak jo, ale nerespawnul jsem se. Nemá se zkracovat, no. Kvalitní zkratky. No já si nechci. Tak pošlu do Afriky ten pot. A Brita máš, že můžeš jet. Dáme vždycky, že ten kdo se respawne, tak potom bude mít jedno kolo toho, bude stát. Ok. Ať to není až tak přísný kam, ať má aspoň šanci, víš co. Jo, to je možný. To není blbost GTAčka, to je blbost mojí Wi-Fi. No. Ježišmarja. Sorry Tomáš, už nejedeš. Vystřelil, už nejedeš. Kamže, nějak mi to spadne. Prvý. Já jsem takový rage. Miss the rage. Kde je čtvrtý? Já, mefe. Ty vole, mě to vůbec nezatačilo. Mě to vůbec nezatačilo. Ale jedu, dobrý. No ne? No. Kolika ty kolo jedete? Třetí. A když tak své rady už někdo má, jo, takže zejn si týma můžeš klidně s náma. Uh-huh. Můžeš dát klidně takovou tam tu černou formuli. Mám se ještě připojit. Jako můžeš, ale musíš si jet do tu jedny. Dá si třeba kam tu černou formuli a taky tam ty žlutý nápisy na tom, víš co? Jo, ale fajn. Nepokazuje to na 15. Já jsem pokazil celou hru, já jsem byl z prvního a teď jsem pátý. Já jsem byl z prvního třetí. Tomáši, jo, čekaj, jo, dobrý, už jezdíš. Hm.
Víš, takhle to máš, vole. To zase to jede, a ne, že to prostě mi nahulíš. A kdo vyhrává zatím? Jde první. Dan. Já, protože mám mapu kamer, který jsem strávil několik hodin. Aha. A on to ještě není. Jako nespektej ti. Kamu prostě já minul ten checkpoint. Také chyby, vole. Oh, kam už je to, už mi to lehce uklouzlo a už jdu kam do depo radši. Když jak to jmenuje, jsi poslední, kdo se Sonka připojil, jo? Jo. No to je dobře. Paťa, se nepotřebuješ do depa? Dobře, dobře jsi tady uklouz. Jo. Vole, zase jsem ten kripovský, vole. Ha, já jsem říct, že trošku jako, trošku ti to smyklo. Já mu tady nenechal zapojit sketchup, protože já jdu 115, vole. Ne, nenechal. Jo. To zpomaluje prvního. A tím pádem nechám hovořit do 115, máme jestli si to. Já nemám šanci, já s tomu já nemám šanci. Ne, kamahy, ale nezastavuj se, pořád to... Počkej, za poslední místo něco dostaneš, ale nedostaneš nic, když budeš DNF. Tak nedostaneš ani bot. Mm-hmm. A každý bot je dobrý, to mi věř. A tenhle to jsou jiný mapy, nebo to jsou ty stěny, co jsme jeli před tím aj. Kam, kdyby to byly ty stejný, tak už to znovu najedu. Jsou to 100x lepší mapy než předtím. Jediné, co jsem nechal, tak je ta Austrálie a Monaco. Protože ty jsou taky jako pěkný. Ne, ty vole, to Monaco, to je nejhorší. Ty vole. Jsi třeba extrémně večeru. Ne. Tomáš, změnil jsi už tu, tu formuli? Ne, ještě jsem chtěl do hry. No, takže jsem se načetl do hry. Kde ty jsi dohnal, jako hodně jsi dohnal. No já si myslím, že jo. Není, já jsem ho vypínal, na 100% jsem ho vypínal. Hoští tě tady je. Já jsem to posral, ty vole. Jde ne? No. Já jsem mohl být první. On byl takový tam time trial, tady Sandy Shores nebo co to je. A to je s formulou. A rekord byl 1.19 a já měl 1.19.238. To není rekord, to je čas, do kterého to musíš dát. No prostě jakože, no, prostě čas, do kterého to musím dát. A já jsem měl 1.19.238, to nechceš. Já jsem moc ošetřil celý kolo. Kam mě mrzí ten Tomáš, kam se tam rozsekal, protože on se nás drží prostě. Jakže on se rozsekal? Nebo jako prostě... No prostě kámo, že to, že byl těho z mapy. To je jeho chyba, no. Ty teda fakt to není, vole. Ty se taky sekl teďka. A jo. Jo, já taky jsem teďka viděl.
Jo, a oni jsou dva jakože ve Ferrari? Asi. Ne, nemůžeš mít Ferrari. Jeden je ve Ferrari, ale prostě nemůže mít Ferrari, protože v každém týmu je jeden člověk. Jo, okej. Okay. Ne. Jsou. Jo. No jo, jsou. Jenže tady není na to tolik lidí, víš? Kdyby nás bylo 20, tak by to bylo hustý. No. No. To nebude. Tak to by šlo, kdyby jako odepěstoval nebo tam. A ještě tady tanco mapa byla pro 16 lidí. Pro kolik je to lidí tato mapa? 16. Jo. Vy mi snad dáte aj kolo, to není možné. Kolika tým kole jste, nebo jakože jako kole v tom závodě? 8. Sedmým. No já jsem teďka byl to, před chvíličku do 8. To? Jak jako kolik je? 3/4 na 8. No prostě, ne jako to jde. Do kolika kol to je? Do 15. 15. 15. A? Do 15 skon do... Tam se třeba teď jako seká ten Tomáš, když se jako otočím. Tak tam jako tak trošičku polítám a s tím Renaultem. Pa? Jo. Hlavně nevysekej kámo, nebo na mě musíš čekat. A musíš tě nechat předjet. Je taky čtvrtý začátek, já jsem byl první. Já jsem byl taky první. Ne, já to nebudu riskovat. Já tam oranžový extrémně. Tam fakt se nikde nedá nabít, nitro mě přijde, no. Jenom v jedný imové bohatáčka. Ty vole, co to bylo? Já jsem si zničil. Škoda, že teda nemám jako plechovku, bych to bude ještě dělal jako efekty navíc. Že jo, Pájo? Brácha streama na TikToku a on dostal ban na streamování na rok. Za co? Nevím. Řeky do. Taky nový právě. No, je mu 11, no. No. Tak jde o 13. No. Tak jo, no. Tak třeba to i tak reportovali. Tak on několikrát dostal ban na 10 minut z důvodu, že mu není 13. Jako to tam ukazovali jeho tvář nebo co? Že jako... No, no ukazoval právě. Asi že dal Roblox. Tak se nedivím. To teda ten pet simulator, když jsem ho Adopt Me, ne? A tam právě ty pety a pet simulator. Pet simulator. Ale jak ten máš zná prostě. To je pet simulator, to je pet židulator. Já to znám z těchto, to tam všichni natáčej. A říkaj, lidi, já strašně pet židulator. Lidi, pak mi hůge kapcake. Ať někdo ukradl účet. Xně, trejdli, já jsem trejdl, já nejci, nejvíc rare. A oni mi dali úplný hovno. Robloxman in Sparta. Robloxman in Sparta. Kámo, mě to nebaví, já jdu furt za Mefim a já se vůbec neblížím k němu. Já se... Zatím Patrikem, ty vole. A Paťa si je lepší. Zmetek. A právě jsem chytil 360. Zabil.
Já přemýšlím, mě teďka v hlavě všelotu, jestli mám potom risknout a jít, jako ne jít do typa, nebo mám jet, protože teďka tam taky kole chce na žlutlý, ale ještě mám prostě o pět kol. Kamo, já dám ještě jedno. Mám taky oranžový. Já si pojedu ještě jednou do pit stopu. Já taky pojedu ještě jednou. Teď mám desátý kol. Já se taky bojím, že ještě jednou, kamo, ale Paťas tam byl, kamo, jenom jednou v tom pit stopu a už jede jedenáctý kolo. Já mám desátý, ano. Víte, ne? No. To dělám poté, poté těch formulá závodech The Pacific Standard. Ne, protože půjdeme hrát pátek 13. Protože dneska je pátek 13. A jo, tak počká se, nainstaluju. A co je potom na závodě? Já si peníze? Na to stojí peníze. Moc ne. Já nevím, jestli to bylo ve slevě, jestli to musím kupovat za 90 korun. Jestli to kupovalo ve slevě za 96 korun. Tak za 200 to stalo. Ty vole. Nice. No tak, a ta písivka. Hej, koška, že nemůžu udělat písivky s každou korunou, ne? Sto. 200, stovka už není. Ne, sto, tak třeba, stovka někde třeba ještě. Jo, třeba na benzi tady, na šouce je tady. Kam do řitě, víte, jak jsem říkal o tom, kam, že se musím hecnout a že nesmím jet to muž do pistopu. No, tak pojedeš. Já už jsem oranžovej. Jáky. Kam dobrý, já tam jedu teď. A zdar, Paťa si. A ty jako teďka v této závodě první? Ano, jsi oficiálně přede mnou. A kde je v této závodě první? Paťas. S Vodafonem. Vodafon. Počkej, to už jsem měl library, jakože mám library. Kdo má Vodafone. Operátora Vodafon? Já ne, já mám T-Mobile. Počkej, oni to už zrušili, ne, ale Vodafon. Já mám O2. A tým opět je nejlepší, on třeba někdo to dává, že den neomezí na to třeba tak na jeden den. Proč? Já mám Saska mobil. A je to dobrý, až na to, že mi Saska mobil občas volá, kámo, a já jim to vezmu, oni tam nic neříkají, potom se konu na kredit, tam ubil mě. Tak už to neberu. Hej, mě vůbec jenom nevolá. Já mám neomezený kredit. Mě jenom volá babička ze Třebíče. Ze Třebíče. Paťa si nechci zpomalit. Nebo třeba Dan, když mu zavolá babička, ty volá na kredit, tak tady... Tam já jsem spocenej, ty vole, jak můj spolužák, kámo, on je vždycky spocenej, ne, kámo, tak se to utírá do trička, ne, kámo, to je strašně sus. Já se bojím, že budu muset ten znovu do pitstopu. Jaký má škola? Softy. Ty vole. To bylo, vole. To byl Rocket World, tík pšík. To byl Shrek. Softy. Co máš ty, Paťasy? Kam? Aha. To je ono. Mám soft. Musí se to tam změnit, víš? Ty vole. No soft. Parasoft. Kdo? Máš parasoft gumy. A nikdo nikoho nevybudal. Já jsem se jenom roztočil, ale já myslel, že... Paťas pojede doprava, tak jsem měl doleva, ale on je doleva. Kuba, předjíždím tě, nepředjíždím tě. Jo. Ty vole. Tak jsi blbej. Sorry, já myslím, že mě předjedeš a trošku jsem to... Nedopočítal. Nevypočítal, no. Jsem kalkulačkou, ta všechno spočítá. Ale nějak se na to mračilo, blesk. Jak jsem se odpřipnul šestý? Fax. Back it up. Back it up. Jo.
kámo. Teplouška. Ale ne, nemyslíme toho stejného. Já jdu 120. 120, hoší. Go to Missouri. A ty pálí, vlastně mý mají anama. Animal. Vlastně mý mají anakonda. Tome, očkej, ty už spětíš? Well, nothing, nothing, kono, save, Tome, přesně zpívat a ty už spětíš? Ne, já ty jsi nesmí nepozval. Co to nepotřebuješ, ne? Jak, já a, nemůžu... tak to asi potřebuje. Jaký jsi škola, Jardo? Já jsem za tebou, okolo. Počkej, a to nemáš už tu toho formuli přetuněnou? Mám. Jo, takže černá barva až do ty nápisy. Mám. Kámo, hej. Nenabouraj mě, jo, hlavně. Jo. Was it the boogeyman? Mě to ani pan nejde připojit, protože mě to píše, že hrajete story mod. Ok. Kámo, já si pojedu tak, aby mi hlavně nepraskly gumy, protože já už jsem zase vole toho červený úplně. Já už mám zase oranžový a kámo, teďka pojedu do 15. kola. Kámo, doufám, že jde nově a tomu prvnímu prasnou kola. Tomu prvnímu prasnou kola. Jo. Teda má, já vám přeju samozřejmě všechno nejlepší. Kámo, já zase kámo jedu, prostě tady úplně sám, je to strašná nuda. Bojím se. Jako třeba počkat, aby jsme si zazávodili. Ne, toto se nedělá, kámo. Ale oni se ale závodí, chápeš? Toto se třeba nedělá, kámo, protože já jsem to jednou udělal, že jo, pamatuji si v NASCAR eventu. A potom jsem byl, kámo, kolikrát tady, třetí. A to jsem vyhrával, kámo, po půl kola. Kurva. Už tam bylo vlastně kol v tom NASCAR eventu. 30. A kurva. Nebo jako 60, no, 60. No, jméno. Chci jména. Sorry. Aha, to je Tomáš, ne. Tak nic. Ta ne, co za, s čím to střílíš, tam střílíš nějakou zbraní, jeď. Já jsem nezal checkpoint, takže sorry, Patryku. Tomáš, je prostě úplně nahej. Já? A jaký úplně retardovaný. Vole, tak já jsem poslední, do piči. Počkej, já jsem pátý, aha, jsem někoho přepěl, já jsem dobrý. Poslední. Dobrý, tak dobrý, já jsem něče tak. To je ostuda pro Ferrari. Tomáši, já bych ti tak přál, abys prostě už nic nevyhrál, protože jsem tak nasral. Okej. Okay. Ne, počkej! Tuha je. Tak na to si dám Mountain Dew. Do. Mountain Dog? Ty máš Mountain Dog. Kasi po každém závodu budu utírat ovladač, ty vole. Až se skončí závodu. Nice. Bude někdo DNF? Ne. Jo. Aha, no, 5 hodin, no. Nice. Hej, Tome, já tě nevidím to. Online. Já vás, jo. Uf, tak asi máš offline, no. Já jsem online. Ne, ale protože ho nemůžu pozvat. Víš co? Kámo, já to nestihnu. 20 sekund, pojď. To bych ti radil, abys to nestihl. Počkej, já za poslední místo. Hej, Pájo, invitaš prosím tě Toma. A já nemůžu. Je to za poslední. Tečka. Počkej, proč nemůžeš? No, unlucky. Ty vole, ne! Nejde mi to. Jeď! A z jakého důvodu ti to nejde? Kámo. 3DNF. Prosím, to nejde, já nevidím, že hraje. Já taky nevidím, no. Kurva. To, co se právě stalo. Já jsem nebyl, ach jo. Já taky nevidím, že... Jo, vidím, že hra. Gratulo. Tak mu pošle invite. No, počkej, až budem to, já až budem jako... poslat. Jo. Nejlepší kolo, Pastman. Kde je moje formule?
Kolik mám bodů? 10. Jo, dobrý.